bych si dovolil tvrdit, že na to, že jsme šlágr kola, tak to nebyl žádný šlágr dneska. Nehráli jsme nějak extrémně dobře a myslím si, obě dvě mužstva nehráli nějak zvlášť dobře. Takže bych spíš řekl, že to nebylo, že to bylo spíš zklamání. Spíš jako, myslím, že s obou dvou stran, protože my jsme na ně byli dobře připraveni na Rodotín a oni byli připraveni dobře na nás a prostě 0-0 odpovídá tomu, co jsme dneska dohráli. Já si myslím, že na to, jaký bylo počasí, tak a první zápas na trávě, tak si myslím, že z naší strany to bylo docela povedený, nicméně asi bych byl dneska spokojený s výhrou. Byť teda sice máme jenom jeden bod ze dvou zápasů, ale herně to vypadá docela slušně a myslím si, že potom už je to jenom otázkou, aby jsme dávali nějaký góly a vyhrávali. Tak utkání, my jsme věděli, že přijede Radotín, který má velmi kvalitní mužstvo, který má řadu futsalistů v týmu, ale myslím si, že to dopadlo velice na, jakoby toto šlágr kola byl velice nepohledný utkání, protože to bylo kvápnu a myslím si, že ani jeden tým si nezasloužil vyhrát. Já nevím, tak my jsme po druhý na trávě, takže jestli k tomu přispělo počasí, nepočasí, já musím říct za sebe, že mě se hraje dobře, i když prší, ale samozřejmě, když 3 měsíce nejsme na trávě, tak je možný, že ta tráva taky rozhodovala. Myslím, že máme dobré útočníky, ale prostě první dva zápasy se nám nepodařilo vsítit gól, takže asi takhle. My jsme družstvo nedoplnili a byli jsme rádi, nebo jsme rádi za každého, kdo je zdravý a kdo do zápasu může jít, protože zimní příprava byla taková všelijaká a chvílema jsme i trénovali v méně počtu, nebudu říkat ani kolika, a zápasy potom, jak se říká, doktor Sobota, většinou někdo přijde ještě, ale zatím to dáváme, zatím jsou všichni zdraví, takže to můžeme tak nějak splácat a můžeme v klidu nastoupit. Takže co se týče oproti podzimu, tak máme stejnou sestavu. A tak já myslím, co jsme dneska předvedli a na kopaní nepředvedli, tak určitě ne. Samozřejmě máme, si myslím, že máme lepší mužstvo na to, co aby jsme předváděli v této soutěži, než zatím tyhle dvě kola předvádíme. Ambice nemáme žádný postupový, nicméně střed tabulky je takový, že se o nic nehraje, my bychom samozřejmě chtěli hrát co nejvýš, takže klidně nebráníme se i nahoře.